Vítejte na tanečním oboru Základní umělecké školy Střezina v Hradci Králové. Taneční výchově učíme žáky od 4 do 6 let věku. Starším pak nabízíme tato studijní zaměření. Klasický tanec a tanec na špičkách, současný tanec lidový tanec a ste. A tanec není jenom pro holky. Každý rok také pořádáme celooborové představení na divadelní scéně. Přijďte k nám tančit. Přihlášky najdete na www.strezina.cz.